Dobrý den. Dovolte mi uvítat vás, který sledujete toto krátké video. Je věnováno oblasti nakládání s odpady. Co můžeme udělat proto, abychom produkovali méně odpadů, jak zamezit tomu, aby se nebezpečné odpady nedostávaly do oběhu, jak vzniklé odpady správně separovat a znovu použít. Od počátku průmyslové revoluce, tedy od konce 18. století, mnohonásobně vzrostlo množství odpadů, které produkuje lidská společnost. V České republice se vyprodukuje ročně více než 37 milionů tun odpadu. Nezanedbatelné množství z toho, více než 5 milionů tun, je komunální odpad, tedy takový, který obvykle vznikne v běžné domácnosti. Zbytek jsou odpady z těžby nerostných surovin, z průmyslové výroby, stavebnictví, zemědělství a podobně. Jeden obyvatel České republiky tedy vyprodukuje každoročně kolem 500 kg komunálního odpadu. Když se ohlédneme 100 nebo 150 let zpátky, bylo produkovaného odpadu mnohonásobně méně než dnes. Důvodů bylo několik. Populace lidí byla menší a byla také menší tvorba odpadu na jednu osobu. Jednoduše, žilo se jinak a většina lidí žila skromněji. Mnoho výrobků se spotřebovalo v místě výroby, včetně likvidace veškerého jejich odpadu. Zboží se prodávalo ve větších baleních, obalů bylo méně a často byly znovu použitelné. Na mnohé výrobky a obaly se používaly materiály, které se daly snadněji recyklovat. Například dřevo, textil, sklo, kovy, kůže. Plastu se používalo minimum. Mnohem menší byla i dopravní infrastruktura a rozvoj stavebnictví. Používalo se méně elektrospotřebičů, v zemědělství méně průmyslových hnojiv a pesticidů. Vyrábělo se méně výrobků z ropy a podobně. Odpad vznikal převážně z těžby a zpracování nerostných surovin a z průmyslové výroby. Dost tím, že tehdy zatěžoval životní prostředí. Komunálního odpadu a odpadu ze zemědělské a potravinářské velkovýroby vznikalo před 100 až 150 lety mnohem méně než dnes. Běžné domácnosti vznikají následující druhy odpadů. Biologicky rozložitelný odpad, jedlé kuchyňské oleje, papír a karton, textil, sklo, plasty, kazety z náplní do tiskáren, kovový odpad, tetrapaky, drobné stavební odpady, starý nábytek, ostatní směsný komunální odpad, nebezpečné odpady, elektroodpad, baterie a akumulátory, pneumatiky, guma, staré léky a léčiva a stará vozidla. Sklo tvoří až 12% hmotnosti komunálního odpadu. Staré sklo se dá po roztavení použít na výrobu nových skleněných obalů nebo užitkových předmětů. Úspora surovin a energie při zpracování sběrového skla je až 70%. Do výrobní směsi ve sklárnách je možné dát až 80% skleněných střepů. Výhodou je možnost zpracování v existujících sklárnách. Do kontejnerů na sklo patří skleněné lahve od nápojů, další skleněné nádoby a tabulové sklo. Vratné lahve jsou ekonomičtější a ekologičtější. Čiré bílé sklo se používá na výrobu nového tabulového skla. Pokud se sběrové sklo nepoužije na výrobu nového skla, dá se použít na výrobu některých izolačních materiálů, brusných kotoučů nebo do betonových směsí. Nebezpečné odpady můžou mít různé vlastnosti. Jsou například jedovaté, rakovinotvorné, výbušné, hořlavé, žíravé nebo infekční. Pro životní prostředí je důležité nejprve oddělit nebezpečný odpad od ostatního. Do běžného komunálního odpadu bychom v žádném případě neměli dávat nebezpečné odpady. Tento odpad tvoří asi 1% hmotnosti komunálního odpadu.
Nebezpečné odpady je možné buď spálit ve spalovně nebezpečného odpadu, nebo jej skladovat na skládkách tomu určených, například ve starých podzemních dolech. Někdy je možné nebezpečné odpady rozebrat a některé jejich složky recyklovat. Kontakty na vydavatele a autorská práva.